Jiří Hebron, rodák z Dolních Bojanovic, zasvětil svůj život Bohu. Svou první mši odsloužil v rodné obci před naprosto zaplněným náměstíčkem Dolních Bojanovic. Na nové cestě mu ke štěstí zapršel svěží letní deštík. Paní starostko, jaká velká křesťanská sláva se dneska koná v Dolních Bojanovicích? Tak my dnes po 7 letech slavíme opět Dolní Bojanovicích primiční mši svatou. Tentokrát Jirka Hebron, náš rodák. Mám obrovskou radost a myslím, že celá dědina se raduje. Je to vlastně jeho primice. Co to vlastně znamená primice? Můžete to osvětlit? To je vlastně první mše svatá, kterou slaví on jako novokněz. My jsme byli samozřejmě i na jeho vysvěcení, které proběhlo v sobotu na Velehradě, které bude také jeho prvním místem, kde bude působit. Tam se byli hrát se svatovasavským orchestrem, sborem a také samozřejmě krojovaní a naši farníci tam byli, také jsme měli nádherný zážitek. Kolik primic už Dolní Bojanovice měli? Já jsem to vzpomínala, když jsem mu blahopřála, že v minulém století z Dolní Bojanovic vzešlo 12 kněží a v tomto 21. století je druhým knězem z Dolní Bojanovic. Zazněly také krásné křesťanské písně, kdo nám je zpíval? Zpívala je místní schola pod vedením jedny herky a možná je o nás už tak trochu známe, že Dolní Bojanovice jsou muzikantská dědina, takže bylo možné vyslechnout si zase naši scholu. Zpěv sboru i všech přítomných, odříkávání, melodická křesťanská hudba i krásný hluboký hlas Jiřího Hebrona vytvořili nezapomenutelnou atmosféru celé mše svaté. Otče Jiří, proběhla vaše první mše svatá, jaké máte pocity? Jsou to prosím pocity nepopsatelné. Ještě jsem pořád unaven, jak jsem v jednom kole, tak asi mnoho věcí doběhne až později, ale teď jedním slovem nepopsatelné. Jaká byla celá vaše cesta, kdy proběhlo vysvěcení a kde budete potom působit? Tak cesta byla velice krkolomná. Já jsem se chcel ženit, jo, a i děvčí, co jsem měl, a už dokonce to mohlo vypadat i na nějaký ten termín, jo. Ale nakonec se to všechno změnilo díky mé jako konverzi. A než jsem se jaksi dopracoval k tomuto současnému stavu, tak to byly roky pochybností, velkých bojů, a nejenom se sebou, ale taky s mnoha protivenstvími, ale které mě nakonec stejně jako utužili, až vlastně do tohoto momentu, kdy stojíme a spolu děláme ten rozhovor. A budu působit na Velehradě a strašně se těším, jo, protože je to takový náš naturel, jo, to jsou takový lidi ze Slovácka a po těch velkých městech, kde jsem různě studoval, tož se zase těším mezi těch svojích, tak asi tak. Jiří Hebron je v Dolních Bojanovicích velmi oblíbený a tak po mši se na něj všichni vrhli s velkými gratulacemi. Při rozhovoru nám došlo, že je to člověk, který umí kolem sebe komunikací i úsměvem šířit pozitivní náladu a také zavtipkovat. Na pódiu mu pogratulovali i spolužáci. A jak jej vidí jeho kamarádi? Odkud se s otcem Jiřím znáte? S otcem Jiřím se známe léta, z folklorních a z kulturních akcí. Jsme kamarádi, potkávali jsme se, i když on je starší, tak s náma mladýma držel a byl pro každou špatnost. Jaký jste z toho dneska měl pocit? Úžasný. Všichni známe Jirkovu cestu, která nebyla vůbec jednoduchá. Obdivujeme ho za to, čím si prošel, jak je obrovsky vzdělaný, moudrý, že ta cesta, která byla opravdu dlouhá a náročná, že je teď na jejím konci a na začátku cesty nové, tak bránili jsme se dojetí. No. Myslíte, že se tímto zařadí mezi významné osobnosti Dolních Bojanovic? On významná osobnost Dolních Bojanovic rozhodně byl už předtím, ale tímto se to určitě potvrdilo. Komu vděčíte za vaši cestu a komu byste nejradši poděkoval? Samozřejmě na prvním místě rodině. Rodině za to všechno, že byť se mnou mnohdy nesouhlasili, tak přesto to přijali a že mě vlastně v posledku i jako podporují a za to jsem velice vděčný, že museli přehodnotit mnoho svých očekávání, které měli třeba i jako ode mě. A pak samozřejmě i té široké rodině mnoha podpora z mnoha stran, neskutečná, opravdu. A já, jako každý člověk víceméně na mě měl nějaký vliv, jo, vždycky to byla nějaká interakce, takže každý měl nějaký velký vliv. Takže mnoha lidem chci jako poděkovat. Podpora byla skutečně obrovská nejen od rodiny a nejbližších, ale také od mnoha lidí z Dolních Bojanovic, kteří nezištně nabízeli sami pomoc. Takové jsou prostě Dolní Bojanovice, odkud zešel i Jiří Hebron, nyní již otec Jiří. Jaký vztah máte k Dolním Bojanovicím? Já mám
vztah opravdu velice mnohovrstevnatý, těžko popsatelný, neustále se vyvíjející, prohlubující. Jak jsem zpočátku byl před asi 20 lety velmi vlažný a potom měl jsem možnost různě cestovat, byl v zahraničí, tak jsem potom mohl srovnávat a vrátit se sem a pochopit svoje kořeny. A že jsou strašně vděční a že si nemáme nač stěžovat, že máme být opravdu za mnohé, mnohé prostě, co bereme samozřejmě, máme být prostě opravdu vděční, jako jo, a nedám na tuto našu dědinu dopustit a jak já rád vždycky dodávám, aneb miluju tuto dědinu.